Toyota. Čusík busík Minecraftáci, já jsem Albiáš a vítám vás u nového experimentu. Tentokrát tu budeme zkoušet, jak chytří jsou koprgolemové, takže sledujte až do konce. Ať zjistíme, zda jsou opravdu tak chytří, jak si myslíme. Tak jo, máme tu první level a já si myslím, že koprgolem to určitě zvládne, protože koprgolemové umí otevírat dveře, což je opravdu pro ně výhoda. Tak běž, ne? Běž? No, tak. Jak vidíte, tak tam došel. Tak jo, máme tu druhý level a tentokrát jsem mu přidal trošku víc dveří, aby to měl těžší, takže jdeme na to. No, tak běž. No to se mi snad zdá, on to dá úplně na 100%. Tak jo, třetí level už bude trošku těžší, protože půjde přes lávu a ještě k tomu přes copper bary, takže uvidíme. A dal to, takže třetí level máme hotový. Máme tu čtvrtý level a tentokrát půjde až nahoru po schodišti za čestkou. Jak vidíme, tak tenhle level fakt opravdu dal. Tak, máme tu pátý a poslední level a tentokrát je to zase po lávě, po copper těch barech, ale tentokrát je to i se zatáčkama, tak uvidíme. Skvělý. Dáme tomu 2 další pokusy a potom, nevím, už. Bože můj, co na tom tak těžkýho. Dělej, kámo, já ti věřím. A ten zase někam úplně jinam. Tomu se nikam nechce. Běž, tam máš Česku, běž. Dělej. No, vidíš. On to se neumí, kam. Doslova i já to umím, podívej se. Já to umím. No počkej, tak znova. Každý dělá chyby. Ať neprší. Tak. No, tak podívej se, jak to dám. Ani nemusím spěchat, dám to za tu Českou, vidíš. Stačí jenom dobře umět chodit. Jenže koprgolemové neumí chodit, takže neprošel. Tak, video je u konce, díky moc, že jsi dokoukal až sem a uvidíme se u dalšího videa a čau!